Zdravíčko. Tak jsme zase na serveru, na NC Boxu. Jo, já jsem nepozdravil. Co to tu máme? Cože? Jo, to jsou výpisy z kreativu, to je zajímavé. Že si to vůbec pamatuje. To jsem dělal pokusy v kreativu právě s farmařením. Teď jsem se připojil a je tu vlastně staré výpisy. Zajímavé. Kibubek točí stream, tak tomu do toho nepolezu. A podíváme se, co je nového. Nového je, tady v tom mém zatím sklepě jsem si udělal mini MI systém a pustil jsem Ender Quarry v Twilightu, ne, jak se tam jmenuje, Dark něco, v temnotě. A nechal jsem ji natěžit. Tohle je všechno, nejde to posouvat, takže to jsou všechny suroviny, které tam vytěžila Kvorina. Jo, není tu nic přidané, je to čistě jenom 398 tisíc tounů, 44 tisíc koblů, gravelů a tak dále. Odhadem 100x 100 velký kus a vytěžený prostě komplet kvorinou. Takže tohle z toho vypadlo, že to má například 265 diamantových oreček. Takže teď jde o to jenom to pak zpracovat v nějakých strojích. Mám to silktačem vytěžené. Chtěl jsem mít představu, co vlastně, jak zatížím to centrální emičko, kdybych do něj posílal, kdybych pustil kvorinu a posílal do něj věci. Tak jsem získal představu. Zajímalo mě právě hlavně spíše, kolik druhů itemů tam je. Takže to máme 3, 6, 9x, 3, 6, 7, 9x7, 63 až 64 typů itemů. Takže akorát by se to vešlo do jednoho disku na v emíčku. Akorát, že já jsem na tom teda spotřeboval, já jsem taky chtěl zkusit, jak velké disky, protože já jsem s emičkem nikdy moc extra nepracoval právě, takže nemám ještě odhad na to, jak velké disky jsou třeba, tak jsem si chtěl udělat představu. Takže jsem tady valil 16 a pak 64 kg, ten je dokonce prázdný úplně. A tady se mi to úspěšně plnilo. Ty jsou zaplněné vlastně víc dříve co do množství, než do počtu druhů itemů. Všechny ty šestnáctky se zaplnily vlastně dřív, než stačily vůbec dosáhnout toho maxima, kolik na ně se dá těch 63 různých věcí naházet. Takže jsem už trošku chytřejší. No tady z té Ender čestky to přicházelo vlastně z toho Quarryny. Energii mám přes Tesseract z centrálního generátoru. Takže to časem nějak ještě zpracuju. Je to natolik malé, že bych to klidně mohl vykopat a ty tři kostky, tři, čtyři kostky si vzít tam do té naší centrální zpracovatelny a tam si to napojit na ty stroje, které tam jsou a nechat si to vlastně takhle, jo, zpracovat a zase zpátky k sobě na disky poslat. Udělal jsem si taky vzdálený wireless terminál, který mi dosáhne až taky na spawn. Já jsem asi 300 něco metrů od spawnu, ostatně tam někde je spawn 314 metrů momentálně a wireless point má dosah 350 metrů. Jo, já jsem si tam udělal u toho wirelessu právě schválně waypoint a napsal jsem si tam dosah, abych se mohl pak vzdalovat od toho waypointu a viděl jsem, kdy jsem od něho už tak daleko, že už to nedosáhne, takže jsem to dosáhne. Takže mám přístup v podstatě přímo až na spawn do toho systému. Teoreticky tam můžu asi i autokraftit, že jo? Tady jsou ty autokraftící věci, jo? Takže si můžu na dálku kraftit v tom systému. Ale nemůžu kraftit tady, není to crafting terminál, je to vlastně obyčejný terminál. A asi to nejde ani přepnout, aby se dalo kraftit lokálně. Což je trošku lepší než ta varianta druhá, kdy se používá ten remote order z Logistics Pipes a výsledek je potom v Ender paučích. Přijdou ty suroviny, které si tam člověk nakliká, přijdou do Ender, takhle si je můžu přímo chytit a přetáhnout, takže to je o něco komfortnější díky mé blízkosti ke spawnu. A dneska mě napadlo, že bych si, a je tu nějaký asi nepřátelský mob, kde seš? Tady seš. Ty jo. Dobrá čepka, krumpáč do hlavy.
Takže sem někde mi dosáhne, tady někde je pak hranice, kdy už ještě furt, fíha, fíha, a už jsem mimo dosah toho emíčka bezdrátového. Takže já bych teď zaletěl na spawn a mám několik jednoduchých plánů pro dnešek. V zásadě to hlavní, co chci udělat, je zapojit někde na spawnu automatický rybařící stroj, Fisher se to asi jmenuje, abych se podíval, dám k tomu pár beden a nechám to chvíli chytat, abych se podíval, co tady vlastně z toho padá, jestli tam nebudou nějaké užitečné věci, které by se hodily všem. A přemýšlím, kam ho dám, protože ona tomu stačí jenom kostka vody, že jo, nemusí to být vyloženě někde u vody venku, takže bych to dal někam na nějaké patro tady do podzemí. Přemýšlím, aby to tu nehyzdilo ten spawn nějak extra. No, ale ještě předtím si udělám, protože... Cože? Aha. Cože? Já nemám... Já už jsem si to udělal, že bych si dal... Že jsem si zrušil ty plameny vlastně, že jsem si nastavil... Já jsem to chtěl udělat, teď si nespomínám, jestli jsem to už teda si vycraftil. Asi jo, v nestřeženém okamžiku. Řekne mi to... Particles none. Aha, tak jo. Tak já už jsem si udělal, aby mi z toho nelezly ty partikly, protože když člověk pak letí nahoru, tak chce se podívat pod sebe, tak tam zavazí ty výfukové plyny z jetpacku. No jasně, zavři se. Tak. Co to tu máme v barelu? Esenci, full, tyjo, hustě, 65 milionů bakitů, esence. Ne, mili bakitů, tudíž 65 tisíc bakitů. Esence. No hustě. Takže přemýšlím, kam dáme toho rybáře. Bude kolem něho hromada beden, tak nevím, bude to asi hyzdit trochu vzhled. Takže přemýšlím, tady to pokračuje ve výstavbě snad trošku. Jinak jsme dneska, že bych to dal tady do podzemí, dneska šadran testoval, nebo jsme testovali se šadranem, řekněme, když já jsem byl jenom jako kameraman, a stejně to asi ani nevydám, vydají to ostatní, mně se to až tak, to, co jsem natočil, nějak nezdálo. Ale asi jo, asi tady teda udělám prostě v podzemí někde zkušebně rybáře, aby byl na spawnu blízko, aby byl tím pádem naloudovaný snad, ale nejezdil tam krajinu, tak to dáme semka. Takže jsem si připravil prostor a vybavil se. Takže to jdem testnout. Vezmeme si Fishera z Mine Factory Reloaded a pomocí kladívka bych se podíval, jaký má nějaký rozsah dosah. Vypadá to, že žádný, tak ho zkusíme otočit asi opačně. Co? Nic? No dobře. Jak to funguje? Musí být u vody, ve vodě, pod vodou. Má divně, že má tu díru nahoru, takže asi musí být nad ním voda. Hádám. Zkusíme to teda udělat, kdybychom ho dali sem a dali kolem něj vodu 3x3 třeba. Já jsem si nevzal vodu vtipně, hlavně, že mám dva kbelíky. Abych si udělal nekonečnou, ale nemám. Takže tady zkusím nějaký jakože bazének naznačit. Vyběhnu si ven, nabrat si vodu. Jo, už jsem se lekl, že mám jenom jeden. Jeden, dva. I zhotovíme sobě bazének. Tady. A tady.
A tady, hotovo, dobře. Teď se k tam musím nějak podkopat a uděláme si to velkoryse, podkopu se takto, abych se tam mohl dobře postavit a ještě níž. Takhle nějak, fíha, a kde je ten, jestliže je uprostřed, tak by právě tady měl být. Že bych, ne, jo, tu je vedle, aha. Kde jsem to vykop, jo, vedle něj, tady, takže zde. To vypadá podezřele, ta spodní část, no dobře. Uvidíme. Takže ho připojíme. Jak to uděláme? Kde má vstup, kde má výstup? Myslíte, že má třeba výstup ze spoda? Já bych dal, teda dáme tady tesseract, kde ho zapojím elektřinu, zase moje hodinky tradičně. A jako výstup bude item, no jasně, dej to tam tak, dáme to dolů a zatím tam dám jednu bednu, ať vyzkouším, jestli to něco dělá vůbec, ale bednu povídám. Tak, tady já jsem si nevzal žádný ten wrench, co pořádný, já mám i něco, jo mám, super. Elektřina, to vypadá zvláštně a já chci itemy a chtěl bych je tady úplně zrušit, tak to dobře, takže extrakt vždycky, insert, klasika a tady to nazvem autocrafting, já to jsem si tam tak udělal blbě název, já časem to asi udělám nějak lépeji a chci přijímat akorát energii, tak. Takže energia je, když tam vlezu, ano, ano, už to běží, tak teoreticky bych mohl začít plnit bednu. Zdá se, že takhle to má fungovat, protože všechno. Ale work, co? Ne, neběhá. On má, myslím, taky se posouvat. Takže bych řekl, že nejsou splněny podmínky pro práci. Uvidíme. Nechám to. Rybaři tady nic neuvidím, samozřejmě. Neřekl bych, že z toho něco leze teď úspěšně. Otázka, jestli může ze spodu. Tady to se mi nelíbí. Takže se jdu podívat, jak se to zapojuje. Možná za tu dobu něco nachytám. Aha, takže on se dává nad vodu. Přesně opačně, než to mám. Takže všecko zrušit. Tady dám, připravím si kostku. Ou. Tak to. Celá podzemní stavba je tedy asi zbytečná. A Fisher teda patří zde, proto má ze spoda takovou divnou strukturu, já jsem si říkal. Takže takhle. Tudíž mu dáme tesseract třeba zde. Výstup má teda asi nahoře, předpokládám, ale možná bude umět, abych nemusel nahoru. Já si zkusím, jestli poleze něco i takto. Tak,
Jo, work už workuje, no, to je lepší. To už je jinčí kavčo. Takže mu dáme extract insert. Takhle. Autocrafting si to pamatuje, receiving energy, OK. Trvá to myslím 45 sekund. Je to jako 1800 tyků, že? Předpokládám. To znamená děleno dvěma. To je 900. 90 sekund, že by trvalo jedno lovnutí. Počkáme si chviličku. Tady to můžu zaházet teoreticky. To bude za chvilku zabere. Samozřejmě nejdřív to bude bez tak ryba, o které nám nejde, ale dám si tu na ně barely a nachytám případné ryby. Jo, je to tady. Tak jo. Takže teď jde o to udělat tady nějaký šikovný. Já jsem to chtěl právě původně tam tím směrem, takže to můžu tady ubouchnout. A udělat tady linku zpracovatelskou. Takže tady to zase nějak zastavím. Začnu tu sázet bedny, ve kterých se vyfiltrují základní věci. Teda chci říct barely. To je asi zbytečně mnoho, ale tak OK. Tady bych dal barely. Na dně bych nasadil. O, to bylo divné. Lak. Zase. Tak. Tady pak dáme všude insert a export a tyhle věci. To se dá, myslím, klíčem rychleji řešit. Zkusíme to. Jo. Ale na čem to záleží? Já s těma trubkama furt. Aha, asi musím klikat takhle, jo. A už tam naskočila jedna ryba, jak jsem viděl. Ne, to bylo moc. Teď bych se tam potřeboval dostat ze spodu, nebo můžu klikat na to? Ne, to zruším celý ten. Ne, ne, nemůžu. Takhle dolů, ne, to jsem se zbavil klíče. Takže potřebuju si tu kopnout dírku, abych se dostal ze spodu, si myslím, k tomu všemu. Jo. Insert, tak. Ne. Insert, tak. A teď bych přešel na. Jak to uděláme? Přešel bych na druhou stranu. Stranu, aby se tu dalo pod tím chodit ovšem. Dojdu až ke zdi a půjdu dolů. A tady zase budou bedny, ve kterých bude končit ostatní netřízené věci. Takhle nějak a zase všude inzerty. Tak, takže co máme? O, special ryba. Ano, výborně. Pufferfish a raw char. Zajímavé, že ho aktiv vysignal. Kde ho bereš? On to tam asi tlačí. Jo, ten fisher asi vyhazuje ty ryby přímo pod tlakem, takže jdou přímo. Takže tady tu rybu hned můžu použít a označit s ní další barel. Tak. Takže tady se to bude hezky filtrovat. Tady to můžu esteticky zrušit. Tak. Takže lovíme, lovíme. Tady se mi to rozstřídí, no a uvidím, co teda skončí potom v čestkách. Přemýšlím ještě.
Tam bude totiž spousta věcí, jako jsou udice, jako jsou luky různé a zbroj a takové věci. Takže ty budu chtít vyhazovat například přímo do... Vzal jsem si trashcan, ale přemýšlím, jak to tam vlastně udělám. Asi někde po cestě a dát ho s filtrem. Jak je s filtrem a kolik míst má filtr? Filtr jsem si taky udělal. Filtru několikero a můžu pět věcí vyfiltrovat. Případně s ignorováním metadat. Dobře, to ještě promyslím. Zatím samé ryby, což se dalo čekat. Takže to nechám chvíli běžet a pak se půjdu podívat a přeuspořádám to, co to nachytalo. Zatím bychom se mohli zajít podívat do MI systému, jak jsem tam trochu začal teda vytvářet automatické, ne autocrafting, ale autoprocessing. Tak vám můžu zatím ukázat, k čemu jsem dospěl. Jo, a vlastně ještě reaktor je nově, hele, spočítačovaný, komputerizovaný reaktor. Přibyla tu místnostka pěkná a je tu nějaké zatím řízení, nevím přesně, nebudu do toho drbat zatím. Myslím si, že to je nějaký takový docela standardní programek, co je v Computer Craftu, nebo ne v něm, ale co se dá stáhnout do Computer Craftu, aby řídil reaktory, na to se taky musím časem podívat. Tady nám nedostatek osvětlení se děje. MI systém, ten už jste viděli, to je samotné srdce MIčka. A tady je ta část. Autocrafting spajkův víceméně jste viděli. Co jsem ještě udělal, tak jsem tady doplnil ty MI interfejsy. Jsem doplnil ještě o storage busy, jsem na ně dal, připojil. Tím pádem MIčko umí číst, co je v tom MI interfejsu. Jo, storage bus, když připojíte k nějakému inventáři, tak se chová tak, že ten inventář se stane součástí MI systému, že MI systém do něj vidí a zobrazuje ty věci, které v něm jsou přímo v tom svém seznamu věcí. A tudíž je možné do MI systému tady vložit, co se má vyrábět, a on to automaticky kraftí a udržuje to množství v systému. Takže je tu nastavené 16 den skablů, aby vždycky bylo vykraftěných. A jelikož je na to napojený ten storage bus, tak těch 16 den skablů je vidět v systému. Takže tohle to jsou věci, které se trvale udržují v systému. Je to zatím pokus. A Ender čestka? Ne, není. Něco na ní chybí. Něco není k dispozici, že není vyrobená. Ještě tady musí být daný crafting card, čímž říkám tomu MI interfejsu, že má právo žádat o autocrafting těch věcí. A na všechny ty věci je nastavený autocrafting. Nemusí být nastavený přímo v tom MI interfejsu, ve kterém je zároveň tady to, že by tady musel být autocrafting na tyhle ty věci. On už se domluví a vytáhne si to, pustí ten autocrafting v tom interfejsu, kde to vlastně je vložené, ty recepty. Tady je granit asi na zkoušku, někdo tu podle mě dal, nevím, tak do toho nehrabu. Tady jsou tesserakty, aby byly dva, oni se nestekujou, takže tam nejde nastavit dva tesserakty do jedné kolonky, ale musel jsem tam vložit prostě dva tesserakty. Takže vždycky jsou v MI systému vykraftěné dva tesserakty, to dává logiku, protože potřebujete dva na každé straně jeden. Takže takhle je udělaný ten, ale Ender chesta, takže podíváme se, co chybí v systému, že nemůže vykraftit Ender chestu. Kdybych jsme si dali Ender chest, tak to by všechno, co nemáš. Máš. Takže z nějakého důvodu nekraftí Ender chesty. Zajímavé.
Prečo? Kde to bylo? Tady. Crafting card tu je. Oj, to jsem nechtěl. Teď zmizeli. Je, dám tam znova. Craftni mi dvě. A vlna missing, tak proto. Oni byli dvě, tak on ani nezačal asi, takže vlnu nemáme, jo. Zajímavé, žádnou. Nebo on vyžaduje jenom bílou, aha, on vyžaduje asi jenom bílou. OK, tak zajdu pro vlnu. Zároveň můžu očíhnout, jak to vypadá s Insect farmou, kterou jsem dal pod ovce. Protože mám pocit, že to tam moc se neplodí. Nic moc těch inkseků nepřibývá. Dva steky, no tohle tu bylo myslím i předtím stejné číslo. To nějak moc neběží. Nevím. Tahle vlna by šla napojit i na emíčko centrální rovnou. Uvažuju o tom, že by se tam se dá udělat to, že se dva barely spojí, že jsou jako ender chestky se chovají. B-Space Upgrade se to jmenuje a máte dva barely a v obou je to též. Takže se dá udělat k tomuhle barelu jiný barel, který by se dal tam do spawn boudičky a svázal by se s tímhle barelem, takže v něm by stále byla vlna a díky právě tomu storage busu, který by se na to připojil, by viděl tu vlnu i EMI systém. Já tady vyberu a moc toho nepoberu. Já to můžu udělat vlastně, naházet to do toho, do tady toho MB pouče přímo, který vede do EMIčka. Teď jsem si zrovna tu vlnu vyházeli nám, no nic. Škoda, že to nejde nějak vidět obojí zároveň. Dobré, troška vlny. Zatím stačí. No tak, slezte z té střechy, Donalde, vidím vás. Takže, co jsem to chtěl? Tady jsem to chtěl. Přidat tam nějakou tu vlnu. Vlna jest, takže děláme si dvě čestky. Ono by stačila jedna na to ukázání toho obrazu, stačí asi jedna. Možná dokonce to jde vlastně přetahovat tady schválně. Můžu zkusit, že vezmu ender čestku odsaď. Jo, a můžu, no 64 ne, ale on už to asi začne kraftit. Jaj, to jsem nechtěl. Můžu levým, aha, on tam dá vždycky všechny. Nechci. Takže dáme dvě. Tak a už jede, co? Dvě, jo? Dvě jsou? OK. Tak jo, a teď tam můžu vrátit tyhle. Když je tu vložím, tak on zase ty dvě z toho hned převede a dvě tu nechá. Dobrý, takže autocrafting, jak se zdá, kraftí. Tady to zase můžu zavřít. Ovšem, já jsem si odložil tohle. Tak, další věc, co tu je, je tu tulák tady přivedl do tohohle terminálu, to je jeho vlastně obrovský storage systém, který pomocí laser drillu těží suroviny a on vlastně to, co natěží, potom tady pro všechny zpřístupnil přes červený terminál, který je přes point-to-point tady, point-to-point tunel, napojený potom dál přes další ještě ťahy, přes takovou tu bránu, která teleportuje emíčko, tak je napojený vlastně až na jeho základnu. Ops, co se děje, lagujem, jo. Takže tu vlastně jsou věci k dispozici. Akorát to bylo otravné, protože člověk si tady musel tu věc vytáhnout a pak si třeba vložit tady a tady s ní kraftit. Nebylo to propojené úplně. Tak jsem tady udělal experimentálně, tady jsem nechal vzkaz. A je to vlastně známá finta, kdy do té jeho sítě je zapojený EMI interface, ve kterém není nastaveno nic. Tady nesmí být žádné nastavení, jinak se to chová jinak. Ale když ho nechám prázdný a připojím k němu storage bus, zase tady,
to je storage bus, tak ten storage bus vidí celý ten EMI systém tuláków, ten, do kterého je zapojený ten EMI interface, tak ho vidí jako jeden obrovský inventář a ten inventář propojí se stávajícím naším centrálním EMI systémem. Takže je to vidět i tady v tom centrálním jesouče. Tady je 1 000 000 stounů, ale z toho 640 tisíc těch stounů je vlastně u tuláka a 400 tisíc nebo tak něco je tady v tom centrálním skladu. Jo. Tady to má 640 tisíc proto, že to je, vidíte, přesně 640 tisíc, protože tulák to má uloženo v, tam jsou v Applied Energy Stick a pak ještě Extra Cells, nějaký mod, který přidává do další možnost další větší storage, až jo, 16 mega a tak dále a má tam právě i nějakou možnost, že to jsou asi tady ty, nevím, jo, 0 of 1 type used, jo, že to je pouze na jeden druh matroše, nějaký ten, jak se tomu říká, cel prostě, a do takového se vleze přesně těch 640 tisíc itemů, takže on tady těch prvních pět má tady v těch celách právě uskladněných, jenom pro zajímavost. A tady je udělaný EMIO port a cell workbench, který umožňuje to, že si vytáhnete disk, naformátujete si ho, že na něj chcete třeba jenom cobblestone a pak to se dělá v tom workbenchi a pak ho tady vložíte a dáte si, že chcete tuhle šípku, že chcete z EMIčka do celky a můžete si natáhnout na ten disk prostě komplet třeba ty cobblestone a pak ho vrazit. Bylo to myšleno, že to vlastně uděláte v tom tulákově systému, že si z něho vytáhnete ty cobblestone na disk a pak ho vrazíte do toho centrálního systému a máte tam naraz ty stony, jo, abyste nemuseli ručně to přetahovat přes svůj inventář nebo něco takového, když je potřeba více věcí. Ale já jsem tu dal ty kostky vlastně a nedošlo mi, že oni by měli být napojené na ten tulákův systém. Takže vlastně tohleto, kde se přetahují ty, tam byly nějaké upgrady, co? Speed, jasně. Čili EMIO port, ve kterém se právě pak přetahují ty věci, takže by byl napojený vlastně takhle. Aby byl napojený na ten, jo, na ten tulákův systém. Akorát, že takhle to je dost hrozné. Takže zatím nic, já ho dám zpátky, ale tady vlastně nedává moc smysl, protože je napojený na ten centrální. Takže ten by spíš se dal použít, kdybych chtěl něco z centrálního EMIčka přetáhnout do tulákova. Ale tady se mi to teď nechce řešit, dáme to pak někam jinam. A tady je zatím ve výstavbě teda ten autoprocessing. Tady například, tady jsou teda tři alloy smeltery, tu je EMI interface a jako recept je tu třeba dark steel, který se dělá z mletého koulu, obsidianu a iron ingotu. Tady se vyrábí sklo z písku, to tady v těch furnejskách je a dá se tu doplnit ještě tu místo na další recepty. A tady jsou sagmily, takže tady právě například se vyrábí ten pulverizovaný koul nebo písek z cobblestoneu, protože poušť tu široko daleko žádná není, tak jsem tu udělal vlastně písek, aby se vyráběl z koblu. Takže se dá, když je potřeba, a jsou tu prášky na, jo, na certusy a tak dále, které se pak používají k automatickému výrobě těch pure certus kvarců a takových věcí, takže na to je třeba to rozemlít. Takže tady pak, aby se to tu dalo autokraftit, tak vlastně zároveň se autokraftí i ty prášky. A tady je na tesserakty, aby šlo autokraftingem udělat celý komplet tesserakt, tak tesserakt se napouští enderperlama. Takže tady je potom, tady je to zapojeno šíleně, růžovoučké celé to je. A tady je vlastně Magma Crucible, který má export bus, ve kterém je prostě enderperlík, aby se do něj rvali z EMI systému, takže je plný rozpuštěných enderperel a je nastavený, aby je přepouštěl vedle do fluid transposeru, který je taky plný enderperel a k němu je EMI interface, ve kterém je recept, který říká, když se tam pustí prázdný tesseract frame, tak se vrátí plný tesseract frame. A výstup to má tady, kde je import bus, který automaticky cokoliv tam vznikne, tak to vytáhne zase zpátky do EMIčka. Takže když je třeba naplní tesseract, tak tady přes tohleto zapojení k tomu dojde.
V plánu tu jsou pak umístit dalších takovýchhle stejný, ale pro rozpuštěný redstone, pro rozpuštěný glowstone a nevím, co ještě za kapaliny, kterými se napouští věci, tak na to udělat vlastně autocrafting, aby tady byly takovéto jo, připravené dvojice, vždycky Magma Crucible a Fluid Transposer s příslušnými interfejsy, aby se dalo autocraftit takovéhle věci. Takže takhle to tu vypadá. Tady je použitá kousek ME Conduit z Ender.io místo klasických jo, AE2 kabelů, protože jsem potřeboval tady ty dva ME interfejsy zapojit a nechtěl jsem složitě oklikou, protože bych se musel vyhýbat tady za těm kablům napájecím, které tu jsou kvůli všem těm zařízením, takže jsem využil, že Ender.io umí tahat ty trubky v jednom prostoru více druhů trubek, takže jsem tady kousek natáhl tím EMI trubkama, ale zbytek tady už se to zase napojuje na normální standardní Applied Energy Sticks 2 trubky. Takže to jsou nějaké změny. Kdybyste chtěli vysvětlit ty point-to-point systém celý, můžu, když tak napište, ale pravděpodobně k tomu dojdu stejně už brzo v mé sérii pro začátečníky modovaného Minecraftu, takže tam asi bude vhodnější místo pro vysvětlení, jak funguje point-to-point systém. Umožňuje šetřit kanály aspoň na nějakém úseku, že si můžete roztahat po celém bázi základně třeba jenom tou jednoduchou, ne dense cable, ale tím obyčejným smart cablem, nebo úplně tím obyčejným, takovým tím skleněným. A nemusíte tahat dense cable, když potřebujete vlastně dosah daleko 32 kanálů dostat někde daleko, tak můžete těch 32 kanálů poslat po jednom kanále nějakým jiným kabelem a teprve na konci je zase rozdělit na dalších 32 kanálů, na původních 32 kanálů. Je to trošku složitější. Tak, takže jsem to okecal a můžeme se jít podívat znova k Fisherovi, jak si vede. No tak. Tak, co se tu zatím nachytalo? Hezky. Ha. Takže asi jsem, to dělá asi ta, co? To dělá asi Botania, nebo teda Botania. Vytáhnem si jednu, jako jsem vytáhl dvě, z čeho to je? Jo, Palm Harvest, aha, proto. No, tak to jsem podcenil množství druhů ryb, které tu jsou, jak vidím, Palm Harvest to teda těžce. Tady nedorazilo zatím nic, takže dobrý, takže to akorát vyšlo, že zatím tady vytěžilo to těch raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset druhů ryb. Uvidíme, dobrá, takže tady je to insert v pohodě, jo, tam není co řešit. Dobrá, takže já to nechám běžet, ono se to nějak zaplní, pak to přestane pracovat, předpokládám, takže zítra nebo někdy za pár hodin se sem přijdu podívat a rozhodnout, co se bude vyhazovat a takovéhle věci. Tak jo, takže to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.